Tak, zdravím všechny diváky. Právě jdu do obchodního centra Lužiny, jelikož ani nevím, že takové obchodní centrum tady je. A jdu sem proto, protože by měl tady být údajně nějaký dráčík, což znamená, že je to druhý dráčík v Praze a mým úkolem ho bude najít a zjistit, co tam nabízejí v něm, jakou tam mají nabídku a jak je velký. Zatím, jak vidíte, žádný dráčíka nevidím. A bingo, tamhle je. Takže jdeme udělat inspekci a doufám, že tam budou mít třeba i nějaké zajímavé věci. Se zda, jak je velký, jestli je větší nebo menší oproti Letňanům. Tak jdeme na věc. Tak, co je, jaký slevy? Ale já potřebuji najít Transformers. A ty jsou zde. A jak můžete vidět, tak mají z Combiner Wars Stanticony. Samé Stanticony. Bohužel nemají kombatikony. Ale co je tohle? Hele, Transformers Prime First Edition Bumblebee Blaster. To jsem v životě neviděl, že bys u nás prodával. To je First Edition. Takže to je jako bomba. Pak tady mají za 1099 Grimlocka. The Last Night, samozřejmě. Pak tady tyhle ty píčovinky. Z The Last Night teda nic moc. 549 Windblade. A tamhle je Berserker za 749. Za 999 Thundercracker, klasika, Grimlock za 799, klasika. Za 549 tady mají samozřejmě Voyagery, Onsloga a Scattershota, bohužel žádné jiné. Takže zatím aktuálně jediná zajímavá věc je tady tohle. Škoda, že tu nemá i nějaký klasický figurky z Transformers Prime, jako třeba tohle. Ještě z First Edition, to byste lidi posrali. To by to tady hnedka rozebrali. Co mi ze želváků? Něco zajímavého, nějaké figurky klasické nevidím. Bohužel. O, tady něco je. I Popin Leo. Jo, takže předtím měli jazyky, teď mají oči? Fakt, že jo. Šílený. A vypadá to, že mají jenom Leonarda. Proč nemůžou mít taky nějaký zajímavý charaktery, kromě želváku? To je škoda. Pak to mají v autě Michelangelo z filmu. Celkem zajímavý. Co tu je dál za 199 Star Wars epizoda 7? Hele, tady ještě mají malinkatýho Drifta z druhé série. Ale pouze malinkatýho, za 289. A jednoho Crosshairse.
kouze malinký, škoda. Tady jsou ty velký panáci. Za 399 tyhle ty paky, to celkem jde. Za tom bych možná i zauvažoval. Tenhle ten jsem totiž celkem chtěl. Jinak Marvel Legends klasika, to je furt ta Spider-manská série. Nic, co bychom neznali. Takže to je asi z nabídky nového dračíku všechno. Pokud tady na něco ještě narazím, tak se určitě ozvu. Určitě ještě aktivuju nezbytnou kameru a natočím to, ale vypadá to, že opravdu tady to je vše. Že opravdu nic víc čekat nemůžeme. Takže jo, dámy a pánové, tohle je dračík v Lužinách. Není tak velký jako v Letňanech, ale možná ty budou mít časem něco zajímavého.